zdravím na naší první rychlovce. Trošku se nám vyčasuje, takový červánky jsou vidět, na to sluníčko konečně vyleze, přál bych to hlavně zvířatům, aby to tady začalo osychat prostě, aby přestali ty mokré brutální mlhy, které jsou mnohodnovy už tady. No, máme tady prvním příspěvku vlastně tady toho bílého krásného holoubka. Chtěl bych poděkovat skupině městské policie z Odchytovky, kteří se ho ujali a přivezli ho k nám tady do té naší, řekněme, i holubí říše. Tak toho holoubka tady pustíme na volno, já ho budu sledovat. Oni tady vyvádí i mláďata a možná právě tady ta holubička se stane potenciálně partnerkou z některých těch našich holubů, samců, kteří tady vyčkávají na příležitost se spojit s nějakou družkou. Tak, a nového kamaráda, no, už se nám naparuje holub. Už si to pomalu namířil k nové kamarádce. A už přichází druhý. Holoubek bude asi spokojen. Jo, a je to fajn, že se nám trošku ta bílá barva tady mezi holubama drží, protože ku podivu tady ti holuby Benešovi, jo, oni ustávají možná takový ten výjem těch krahujců, protože s nima nikdy nebyl zápas krahujčích. Jo, oni spíš po těch hrdličkách krahujcí v těch různých přepadových fintách, ale ti holuby to tady ustávají, ti bílí. Takže je to taky jakýsi jistý postřeh.